přichází pan Martin Jeřábek. O Martinovi je známo především to, že je to upřímný, přátelský a skromný rytíř, to jste mohli vidět vy všichni tady. Dále vyniká ve spánku, běhu a pozdních příchodech do hodin. Jeho motto zní: neboj, bude hůř. Za ním následuje pan Lukáš Kotlár. Lukášovi také jinak říkají oh yeah. Je to slavná televizní hvězda, mohli jste ho vidět před pár týdny na České televizi. Je to mistr žurnalistiky, které se chce do budoucna věnovat. Jeho motto zní: není důležité vyhrát, ale vrátit sportovní náčiní. Lukáš Kotlár. To se všichni chtějí vyfotit. Nyní přivítejte pana Vlastimila Kotrbatého. Vlasta o sobě rád tvrdí, že je nejkrásnější a nejchytřejší v místnosti. Nevím, jestli to pravda i dnes, když je v místnosti tolik lidí a mezi nimi i já. Jinak taky rád říká: nemáš pravdu. Vlastimil Kotrbatý. Za ním přichází pan Jan Krajník. Známý také jako Krajňas a o svých vztazích chce jednou napsat knihu. Já jsem slyšel dokonce o tom, že se chystá film, anebo spíše seriál. Jeho životní láskou je florbal, kromě těch ostatních životních lásek. A jeho oblíbená hláška je: a nešlo by to odložit na jindy?